Ahoj, já jsem Teresa Polonová a zvu vás na můj koncert 27. dubna do Malostranské besedy v Praze. Zahraju poprvé s mojí novou kapelou písničky z první desky, ale zahrajeme úplně nové věci. Bude tu party i po koncertě, ale bez vás to nepůjde. Takže odkaz na lístky najdete v popisku tohohle videa. A já tam budu, doufám, že vy taky. Moc se těšíme, mějte se krásně, ahoj. Když všechno krásně.